Takže čau lidi, dneska budeme reagovat na Bouchala. Určitě se budete ptát v komentářích, že jak to, že jsem tak dlouho nenatáčel, tak dlouho jsem nenatáčel, protože jsem měl chřipku. No, takže si pustíme Bouchala. Použil jsem fake vodu v Minecraftu, ale padáš navždy. No, tak si to pustíme, určitě nás to zajímá a tak tam si na to pustit, tam si to pustit a nebudu pokračovat. Dneska hrají moji kamarádi Dropper. Tahle hra funguje tak, že moji kamarádi stojí na téhle platformě a musí skočit dolů a trefit se do téhle vody. Já ale budu... Takže mají Dropper. Musí ho skočit do vody, ale Bouchal je, že prý bude prankovat. Prankovat, aby se jim to nikdy nepovedlo. Je tu celkem 9 levelů. Aha, takže tady je háček, aby se jim to nepovedlo, no? Co? To je jako... hodně dobrý kamarád. Pokud to zvládnou, tak vyhrají, ale to se nikdy nestane. Mám tady připravený shulkerbox. Jo, a jestli se ptáte, kolik má to video minut, tak má 40 minut a 1 sekundu. No. Takže se prosím dívejte na toto video. Doufám, že se vám bude líbit a všechno na konci si řekneme toto. Každý level mám jinačí druh pranku. A začneme levelem 1. Jako první tady mám bloky lapisu, protože ty vypadají skoro stejně jako bloky vody. Takže si myslím, že moji kamarádi vůbec nepoznají rozdíl a budou si myslet, že skáčou do vody, ale přitom budou skákat na tyhle ty bloky lapisu. Já to asi nezastavím úplně celý, aby měli možnost to nějak dát, ale místo třeba tak 1000 bloků. Jich tady bude tak 1, 2, možná 3. Takže já to takhle nenápadně zastavím, bum, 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 bum. Jeden blok nechám třeba tady bude blok vody, do kterého můžu skočit, potom bude tady, anebo můžu nechat tady 2 bloky u sebe, jo. Že to jsou moji kamarádi, tak tady jim nechám 2 bloky u sebe. To mě zajímá, jestli to dokážu, protože z výšky vůbec nejde poznat, že tam je lapis místo vody, ale já vím, jaká je pravda. Tyhle ty lapisy můžu dát pryč a vezmu si radši neviditelnost, protože nechci, aby mě viděli. Potom by jim možná došlo, že důvod, proč jim to nejde, je, že je prankuju a já chci, aby vůbec nic netušili. Takže si vypiju neviditelnost. A jdu se podívat, co tam vůbec řeší a proč jako ještě neskáčou? Co tady vůbec dělají? Už dávno měli umírat. Hej, já nevím, co jsem vám to říkal, ale já jsem byl nejlepší hráč Dropperu v roce 2024, takže se mi dávejte bacha. Trospy to určitě, ty jsi byl zrovna ten nejhorší hráč Dropperu v roce 2024, já jsi nejhorší i teď v tomhle roce, já budu nejlepší a skočím to. Klidně se aditele vlastně ty zdici, takže to musíte znát. Hej, vyčulujte se. Jo, každý ví, že holky jsou lepší v Dropperu než kluci, takže nemáte šanci nikdo. No spíše to souboj jdeme první, jestli já nebo Venda. Vendo, víš co, já tě skodím. Pamás, hlavní krne. Ty už jsem řela, to je tropos. O můj bože, chudák Venda, oni ani neměli možnost otestovat to, že je ta voda fake. Každopádně, oni se hádají, kdo z nich je nejlepší. No podle mě z nich není nejlepší nikdo, protože všichni budou umírat. Hej, Trospy, víš co, když jsi ta nejlepší, tak se ukáž, běž, šup, když to je nejlepší level, tak to bys měl dát úplně na pódu, ne? Jo, tak se dívej, víte co, vidíte se úplně všichni, takhle se to dělá, takže tohle je level, kde skáču do záchodu, tohle je ten nejlehčí level na světě, tak stačí se trefit, všechno je třeba 1 000 000 bloků vody. Co? Trospy, ty jsi spadl, cože? To byl slabý Trospy.
Jako Trospy mi to normálně dal, protože já jsem viděl, že dopadl na lapis, každopádně oni neví, že je pranku, takže mě zajímá, jak budou všichni reagovat. Oni si budou myslet, že Trospy úplnej ňouma. Trospy, ty jsi omřel. Čemu se směješ, ty hlupáku? Nikdo se mi nesmějte, to není spravedlivý, já Ten jsem... nejlepší level, když to by měl dát každý, když tam jsou všechny bloky vody. Horníku, já jsem se trefil. To je jednoduché, stačí trefit záchod a pak to netrefíš. Trospy, ty... Když jsem tohle povlečení viděla, tak jsem ho musela mít. Oblíbené vzory si teď můžete dopřát i v bavlněném. To jste nějaký crash out, ne? Dobrý, dívejte se, tam to byla nějaká chyba serveru, to mě asi nějak jako lagnulo. Jestli trefím po druhé, tak a jsem tady, co? On zase omřel. Trospy, ty seš noobíky, Že to opravdu udělal ducha, ale jakože zjistil, že mi to trvalý, tam je napis. Tak jdem pokračovat. On umřel, viděl jste to? On umřel na tomhle. On to nedá ani po druhé, to není možný, jak je možný, že to nezvládlo, no já vím, jak je to možný, protože tam je ten lapis, ale oni vůbec nic netuší, oni se mu mega smějou. Trospy je noob. On umřel, viděl jste to? On umřel na tomhle. On to nedá ani po druhé, to není možný, jak je možný, že to nezvládlo, no já vím, jak je to možný, protože tam je ten lapis, ale oni vůbec nic netuší, oni se mu mega smějou. Ty seš noob, Já ty super, seš Horníku, noob. víš co? Ty, Já, zkus to ty, Horníku. Co děláš? Proč zkazuješ? Nezozojte se, tak to nejsou. Horník to taky nedal. Trospy, tenhle level je úplně jednoduché, víš, že stačí skočit jen do toho záchoda, který já náhodou zbožňuju, tak dívej na mě, jo. Jo, tak se ukážu, Horníku, protože tohle je nějaký prokletej level. No to mě zajímá, jestli to horník dá a... Easy. No to je obzajali. Co se stalo? Teďka se mi omluv, Horníku. To nemůže být takhle těžký. Vy tak rád neuvíte, protože jste kluci. Já jsem neschopný, jdem do toho Fenda. Já to dám, Au. dívejte se. A mám to. Co? Ale vy jste neschopný. Ukažky jde? Bože, oni skáčou úplně všichni a pořád umírají. Jak je možný, že to nedají? Jim prostě nejde, že ta voda je fejková, nebo co? A tohle je jenom první z několika druhů pranku, co tady mám. Tak to je jaký rozbitý, nebo co s tím je? To je divný, já to zkusím ještě jednou, Trospy, to je divný, to je fakt divný. No a hlavně, že se mi všichni smějete. Jako tohle snad ani nejde dát, však ten záchod, je tam vůbec voda, nebo na co dopadáme, to ještě zkusím jednou. Tak bych podal něco tvrdýho, že jo? Jako já jsem vždycky zlámal obě dvě nohy. Jako oni úplně všichni pořád jenom umírají. To jsou takový nubové. Jako já si myslím, že se snad dokážu dostat Pozor. přes první level. Přece se všichni nezaseknou na prvním levelu. Ale je to modlí, tak by to mělo být v pohodě. No právě. Hej, to není snad možná, že furt umíráme, Trospy, tohle je level easy, to je level 1. Rozběhni se, já tě boostnu, tak pojď. To musíme dát, už to není možný. Počkat. Co, ty co dál? Můj bože! Co? No to jako udělal. Co to je? Tady nějaký jezírko a ty jsou nějaký bloky. On to really dál a přežil. Ajaj, jako teď to možná dají ostatní, když jim řekne, jaká je pravda, ale předtím to vůbec netrefovali. Hej, dívejte na mě, já chodím po vodě. Hej, rele, jak jsi to udělal, proč to nefunguje? No tady jsou jakoby 2 bloky, které jsou nějaký mělký a ostatní jsou takový tvrdý. Co to je? Já jsem spadl. Jaký bloky tam stojí? Já to taky zkusím. Au. Musíte skočit sem do těchto 2 bloků. A já to vidím, já jsem to viděl. Ukáž, já se podívám. Trospy, Jako je Trospy, Mia, Riley a Kit dostanou tak jako Riley. Zajímá mě to a tak se na to podívám. úplně všichni. Jako level 1 zvládli, každopádně já. Tady mám připravený ještě další pranky. Tak jo, tak jdem do dalšího levelu a uvidíme, co tam bude. Pojďte za mnou. Jako tenhle level nějaký Co prý mě teleportová, tak to mě zajímá, kam mě to teleportuje. Určitě, že myslím si, že určitě to teleportuje zpátky nahoru. No.
Ale oni se dostali dál, což se mi vůbec nelíbí. Každopádně já si musím dát rychle neviditelnost a musím běžet rychle za nima, protože oni už bez tak jsou v tom druhém levelu. A nemůžu dopustit, aby to dal rychleji než já. Rychle běžím! Dobrý, už jsem tady, ještě neskákají, super. Ty krásu, vidíte tenhle level, to ne, my si zvládnem. To je mega těžké, ještě jak je tady ta spirála. Jako nevím, podle mě to celkem jednoduchý, jako se nevím, jak to rozbiju na plný pokus. Každý správný horník přece ví, že jedna díra je úplně v pohodě. Já vy to možná nezvládnu, ale já to zvládnu na první pokus, dívejte se. Pojď, Venda. Jdeme na tobě dvě. Hop. Co děláte vy? Takže lidi, omlouvám se, ale musíme skončit. Dodíváme se to příště, protože to trvá hodně minut a tak dlouho tady nebudu. Takže musím jít pryč a loučím se s váma, dejte odběr, like a podíváme se na to. Čau.